Tento rok jsme na dovolenou vyrazili do Francie. A na začátek bych měl nejspíš objasnit, že přestože jsem samozřejmě velkým fanouškem sportu, jsme do Francie nejeli kvůli olympiádě. Ve videích tedy nenajdete Paříž, ale spoustu jiných měst a prvním z nich je město Colmar. První věc, která vás možná při příjezdu překvapí, je socha svobody. Pokud se ptáte, jak je toto město spojené se sochou svobody, tak tím, že z Colmaru pochází francouzský sochař a architekt Frédéric Auguste Bartholdy, autor sochy svobody, která byla v roce 1886 darována Spojeným státům. Tenhle záběr je ale až ze dne, kdy jsme odjížděli. Do města Colmar jsme ve skutečnosti přijeli večer a z prvního dne vám tedy mohu ukázat maximálně restaurace, kde jsme byli na večeři. Nebyla to ale obyčejná restaurace, byl to bufet, kde vám pití ke stolu vozí roboti. Což se hodí, protože nemusíte umět francouzsky, abyste si objednali. Akorát, že vůbec. Ne, objednat si stejně musíte u obsluhy, roboti vám ho pak akorát přivezou. Takže přijde obsluha a jelikož vy nemáte sebe menší tušení, jak se řekne francouzsky voda, tak použijete angličtinu, jelikož anglicky umí všichni, a objednáte si tady water. Akorát, že obsluha vám vůbec nerozumí, jelikož jste ve Francouzsku, kde nikdy žádnou vodu neviděli a vy musíte v nápojovém lístku najít Perrier. Tomu už obsluha rozumí a po chvíli k vám přijede robot a doručí vám vodu. Jen si zkontrolujte lístek, na kterém je číslo stolu. Ten robot má totiž jakoby 2 patra s tím, že na obou je jeden tác a to, že robot u vašeho stolu zastaví, znamená, že jeden z těch táců je váš, ne oba. Ale my to samozřejmě věděli, že jo. Je tohle všechno naše? Další den jsme šli prozkoumat samotné centrum Colmaru. Prakticky o každém městě, které jsme navštívili, se dá říct, že i jen náhodné procházení různých uliček bylo cílem samo o sobě. To, co ale Colmar odlišuje, je čtvrť Malé Benátky, která se nachází na okraji historického centra města. Tam je síť kanálů obklopená spoustou krásných barevných domů a pokud chcete, tak se tam i můžete projet na lodi. Pro zajímavost jsem vám také natočil, jak se ve Francii platí mýtné. Můžete narazit buď na situaci, kdy stačí jednorázově zaplatit, nebo na spoplatněný úsek, kdy na začátku dostanete lístek a na konci úseku ten lístek vrátíte a zaplatíte mýtné za vzdálenost, kterou jste ujeli. Nyní se nacházíme v malém městečku, jehož název jste si mohli přečíst. Já se o francouzštinu radši pokoušet nebudu. Cílem tohoto dne bylo se samozřejmě podívat po městečku a dále dojít k jedné historické památce, této kapli. Kaple byla postavena mezi 12. a 16. stoletím a je nad ní na řetězu zavěšena zlatá hvězda, která prý nejméně 11krát spadla. Ale tak stává se. Další den nás čekal přejezd do Avignonu, který uvidíte v dalším videu. Cestou jsme se ale ještě podívali na jedno místo, a to byl kanion řeky Verdon.